Mám příklad 17 děleno 4. Do velké mističky nahoru si dám 17 fazolek. Založím si 4 misky. 17 fazolek chci rozdělit mezi 4 děti. Tak, aby každý měl stejně, aby to bylo spravedlivé. Rozděluji po jedné. Do první misky, do druhé, do třetí, do čtvrté. Do první, do druhé, do třetí, do čtvrté. Do první, do druhé, do třetí, do čtvrté. Rozděluji do kavať, mám ve velké mističce tolik fazolek, abych mohla dělit mezi misky spravedlivě. Rozdělila jsem do 4 fazolek po 4. V každé mističce jsou 4 fazolky. Nahoře ve velké mističce mi zbyla 1. Píšu tedy 17 děleno 4, se rovná 4, zbytek 1. Kontrola. 4 krát 4 plus zbytek se rovná 4 krát 4 se rovná 16 plus 1 se rovná 17. Výsledek musí být stejný jako na začátku.